Toci. Tady, toci. O, rozbiło się. Tak, ještě toci. Jo, tačka přehnal. On nejde vidět moc do obličeje, ale to má tak opatrně. No, ty jsi šikovný. No, zatleskej si pěkně. Šikovný ty jsi. Jak se to zastavuje? Zas tak samo. Jo, nosíš šikulka. Toči. No ty To už jsi tak dělal jednou. fajný.